No, pojďte. No, asi tam dáme jenom to. Zůstaň, Baku, zůstaň. Dobře. No pojď, Reníku, pojď. Ne, ty se jdeš schovat k Perimu. No jo. No hodný, no. Hodný pes. Baku, pojď. To je hodný kluk. Baku, pojď na místo, pojď. Výborně. Bačku, běž místo. Výborně. Renku. Pojď, Reni. Ne, Baku. Ren, pojď. Reni, pojď. Běž místo, tam máš. Tak, Baku. To je hodný, tak, výborně. Dobře, zůstaň, ne, zůstaň, Reni. Tak. Tak, to je hodný, no. Vidíš tam, ukaž písíček. Tak, dobře. To je hodný pes. Počkej, neskoč. Máme dobrou tu, no, ty by se nerval, kamaráde, tak s nima běháš. Tady musíš na chvíli schovat, no. Tak je hodný bačku. Tak je hodný baček. Dobře. Baku. Tak, hodný. Zůstaň tam. Hodný. Tak, hodně.